Jsme ve Vídni. Vídeň získala po 9. v řadě titul města s nejvyšší kvalitou života na světě. Praha je až 69. Tak se na to podíváme. Na některých místech ve Vídni testují nový způsob omezení dopravy. Je to vlastně silnice srovnaná do jedné roviny s chodníkem. Auto tady jezdí 20. Díky tomu poklesl počet aut a je tady víc živo. Můžete si tady v klidu zahrát třeba minigolf. Před pár lety v Praze jeden umělec vyměnil sklíčka na semaforech. Dostal za to 30 dní vězení. Tady ve Vídni mu dali uměleckou cenu a teď tady máte všude po městě takovéhle originální semafory. Sdílená kola ve Vídni si můžete půjčit na 1 hodinu zdarma. Na zastávkách jsou tady digitální tabule, které ukazují, kdy pojede další spoj a jaké mají zpoždění podle jejich aktuální polohy. A stejnou informaci najdete i v mobilní aplikaci dopravních podniků. Metro ve Vídni jezdí i v pátek a v sobotu přes noc. Vídeňani ho mají prostě rádi. Vídeň má 5 linek metra, ale je o něco větší než Praha. Má 1,7 milionů obyvatel. Dá se říct, že jsme o 1 linku metra pozadu. Mimochodem, ani ve Vídni nejede metro na letiště, ale jede tam vlak. Řešení dopravy ve Vídni je dost podobné Praze. Jsme sice o nějakou tu linku metra pozadu, ale myslím, že stačí jen málo na to, aby jsme dohnali Vídeň i v tom žebříčku. Jsme na prahu změny.